Vážení diváci, dovolte mi vás co nejsrdečněji přivítat u další epizody webináře společnosti Canon. Už minule jsme nakousli téma hybridní kanceláře, tedy takové organizace práce, kdy část zaměstnanců pracuje z domova, část pracuje z kanceláře a někteří se připojují třeba i z cest. Ale všichni tito zaměstnanci mají společné to, že se potřebují připojit ke stejnému spolehlivému systému pro zpracování dokumentů. A jedním ze základních elementů, který takovýto systém musí obsahovat, je i bezpečnost, zabezpečení jak zařízení, tak i dokumentů, které často obsahují citlivá data. A právě o tom se dneska společně budeme bavit s mými kolegy, odborníky na slovo vsatými Alešem Dvorákem a Petrem Hniličkou. Dobrý den. Dobrý den. Děkujeme, Jitko, za představení a my pomalinku přejdeme k tomu hlavnímu tématu, což je vlastně bezpečnost. A nyní si řekneme pár slov, co se týče bezpečnosti, ale ještě předtím bych zmínil pár informací, které se vlastně týkají zařízení jako takových. Z pohledu budoucího vývoje je nesmírně důležité, aby vlastně ta současná generace řešení, zařízení, kterou vlastně představujeme, dokázala i pro vlastně ten budoucí vývoj co nejrychleji a nejpřesněji reagovat vlastně na ty budoucí požadavky, které mohou vzniknout. Z pohledu toho, my tomu vlastně to řešení nebo ten návrh toho řešení můžeme rozdělit na 3 části. Vlastně první část se týká hardwaru, samotných zařízení. Ty vlastně zpravidla mají dopředu nějaké definované vlastnosti a ty jsou po celou dobu vyhovující, neměnné. Nad tím my nazýváme vlastně tu část jako platformu, něco jako operační systém, kdy vlastně jsme oddělili určitou část funkcí z toho zařízení právě do této softwarové platformy, kterou vyvíjíme samostatně a ta má tu výhodu, že vlastně v průběhu doby do ní můžeme přidávat na základě nových požadavků nové vlastnosti, nové funkce, které vlastně v tom aktuálním požadavku budou vlastně z pohledu trhu vyžadovány. Výhoda další, která vlastně přichází z platformy, je taková, že vlastně zpětně u starších zařízení, které vlastně s touto platformou pracují, můžeme dodatečně některé vlastnosti, které vlastně v průběhu doby byly požadovány, integrovat tak, abychom dokázali reagovat vlastně na tu současnou poptávku. A nad tím je z pohledu vlastně koncepce nějaké tiskové řešení nebo vlastně celý ten systém, který to zastřešuje. A ten je v dnešní době zpravidla postavený vlastně na nějakém cloudovém řešení, v případě nějakém on-premise řešení, kdy vlastně tady toto řešení nám dovoluje část funkcí integrovat na této úrovni mnohem rychleji, s mnohem větším zabezpečením a mnohem vlastně efektivněji nám dovolí pracovat s dokumenty, tak jak vlastně ta současná situace vyžaduje. A nyní se vlastně podíváme konkrétně na některé příklady, aby to nebylo jenom o takovém tom, co slibujeme, ale co přesně vlastně přinášíme. První taková věc, vycházející z hardwareu, se týká například šifrování, které je velmi důležité už na úrovni vlastně informací, které jsou uloženy v tomto zařízení. Image Runner Advanced v sobě obsahuje buď hard disk nebo SSDčko, kdy vlastně jsou zde uložena určitá data, která samozřejmě z toho pohledu jsou citlivá. My disponujeme co nejvyšším zabezpečením, co nejvyšší verzí šifrování, tak, aby vlastně při jakémkoliv vyjmutí toho harddisku kdokoliv v podstatě se k těm informacím nedostal. Takže vlastně z vašeho pohledu jsou bezpečně chráněna. Další prvek, který v těchto zařízeních je implementován, je vlastně modul TPM. A tady možná něco řekne Aleš k tomu. Ono je potřeba si dneska uvědomit, že ať si vezmeme kopírku nebo multifunkční zařízení, je to, dá se říct, počítač. Je to zařízení, které ukládá data, které komunikuje s okolím, které je připojeno k síti a je potřeba k němu takto přistupovat. Rozhodně nelze k tomu přistupovat tak, že chráníme servery, chráníme desktopy a kopírka někde stojí v rohu, lidé ji nějak používají a práší se na ní. Ten modul TPM jste možná měli možnost do dnešní doby znát především právě z těch jiných oblastí. Jak možná někteří z vás vědí, nadcházející systém od Microsoftu Windows 11 bude už mít jako předpoklad své funkčnosti modul TPM 2.0. My v Canonu tu nejnovější technologii šifrování, jak vlastně Petr uvedl, používáme i v našich tiskových řešeních.
Přesně tak, takže vlastně tady je potřeba si uvědomit na těchto příkladech, že spousta technologií a funkcí už vlastně v základu máme integrováno do zařízení, tak aby vlastně v určitém okamžiku, a to je na vás, vy jste mohli využít. Že vlastně je to modulární řešení, kde podle aktuální potřeby vy dokážete vlastně využít to, co v tom daném okamžiku je potřeba, tak aby vlastně informace, které jsou uloženy v zařízení nebo se kterými to zařízení pracuje, aktivně nebo pasivně, jsme dokázali ochránit. Tady se třeba dostáváme na úroveň, dejme tomu té platformy, vlastně při skenování, zpravidla v dnešní době se skenuje do formátu PDF, kdy vlastně v okamžiku, kdy já ten dokument v tom zařízení si vytvořím, já s ním můžu pracovat, to znamená, ho můžu někam uložit nebo ho někam odeslat. Naprosto samozřejmě posílám tyto dokumenty e-mailem a teďka vlastně je otázkou, jestli ten dokument v té podobě, jak já ho vlastně e-mailem odešlu, jestli tam nejsou nějaké informace, které jsou buď citlivé, tak aby, kdyby náhodou někdo se k ním dostal, je nemohl proti mě použít, anebo aby ty informace nedokázal pozměnit. Což v dnešní době si myslím, že je docela jako zajímavé nad tím uvažovat v okamžiku, kdy vlastně si posílám s kolegou nějakou fakturu, jestli náhodou vlastně tam nedojde ke změně třeba čísla účtu a v tu chvíli vlastně ta platba půjde někam jinam a vlastně já jako jsem vlastně poškozený. To možná tady Aleš jakoby doplní, jaké záležitosti třeba navrhujeme používat, tak, abychom ty dokumenty dokázali ochránit. To zmiňované PDF-ko samozřejmě je možno posílat e-mailem. Je úplně ideální použít i v rámci těchto dokumentů šifrovací technologii, heslo a tak dále, protože, jak většina z vás tuší, e-mail jako takový, pokud nepoužíváme nějaké bezpečnostní další prvky, tak je nezabezpečený. Prakticky kdokoliv po cestě, pokud váš e-mail putuje, tak jej může odchytit na serverech nebo případně nějaký útočník, který bude mít lidově řečeno napíchnutou tu komunikaci, takže jakýkoliv další prvek, který přidáme v rámci toho dokumentu při jeho digitalizaci, který zvýší bezpečnost, tak je ku prospěchu. Přesně tak, takže jednak je šifrování, nebo další věc, digitální podpis. Naprosto jednoduchá záležitost. My můžeme používat osobní digitální podpis, anebo u těch vyšších zařízení můžeme mít digitální podpis toho zařízení. Takže pro mě, jako pro příjemce, ve chvíli, kdy já dostávám vlastně jako někdo, kdo je mimo tu organizaci, třeba doma na home officeu, dokument v PDF-ku, tak vlastně buď transparentně je viditelný tento podpis, anebo v těle toho dokumentu, že ano, je tam podpis toho zařízení, vím, toto zařízení se nachází u nás, dejme tomu, v chráněném prostoru, vygeneroval to někdo z kolegů, poslal mi to a cestou vlastně ten dokument nebyl pozměněný. Takže já mám jistotu, že ty informace, které tam jsou skutečně relevantní a vlastně nikdo mi nemohl podstrčit něco jiného, než bych já potřeboval. Takže to jsou takové ty jednoduché věci, které my integrujeme do zařízení, ale z našeho pohledu jakoby tou poslední vrstvou, která vlastně nabízí nejvíce možností, je vlastně nějaké takovéto tiskové řešení. Dříve to bylo tiskové řešení, v dnešní době Uniflow Online už není jenom o tisku, v podstatě tisk se začíná stávat spíše takovou běžnou součástí, o které se tolik nediskutuje, ale hledají se vlastně nějaké další cesty, jakým způsobem vlastně s těmi dokumenty pracovat, jak je zabezpečit, a to je Uniflow Online. Je to na cloudové bázi. Výhodou je, že vlastně dokážeme velmi rychle a velmi efektivně vlastně do toho řešení promítnout nové požadavky. Jednoduchý příklad, ve chvíli, kdy v podstatě bude požadavek na vyšší zabezpečení, tak jednoduše na bázi serveru v podstatě je integrována silnější šifra, která vlastně ten dokument dokáže zabezpečit. A tady u Uniflow Online máme takovou jakoby spíše tip, co vlastně využít. A právě speciálně pro takovéto prostředí, hybridní pracovní prostředí, kdy vlastně není přesně definováno, jestli pracuji v kanceláři nebo doma, ale mám určitou potřebu, to znamená, mám dokumenty, které se mi zpravidla nachází v kanceláři na recepci, a teďka je potřebují rychle zpracovat a doslat do informačního systému, dejme tomu na proplacení faktury. A součástí Uniflow Online je vlastně nástroj Filling Assist, hezky nečesky řečeno, pomocník pro skenování, který vlastně mi může pomoci
jednoduchým způsobem, procesně to udělat tak, abych já měl garanci nejenom, že ten dokument zpracují bezpečně, ale hlavně, že ve chvíli, kdy jeden člověk, který třeba by fyzicky to zpracovával v kanceláři, nebude k dispozici, tak vlastně mi pomůže jednoduše toho člověka procesně v rámci nějakého pracovního workflow rychle nahradit, takže vlastně já budu mít garanci, že od okamžiku, já nevím, od rána od 8 do poledne do 12 tento dokument někým bude zpracován. Protože vlastně ten Filling Assist mi umožňuje v rámci šablon, já si vlastně nastavím to základní zpracování, verifikaci toho dokumentu, možná Aleš doplní, jaké všechny věci vlastně já tam můžu jakoby udělat v rámci té šablony. Při tom skenování se tam dá nastavit velké množství automatických kroků, které se mají provést na základě toho, co ten dokument obsahuje. Můžete určit třeba číslo faktury, pokud se bavíme o fakturách, můžeme si určit čárové kódy, že budou zpracovány a tak dál. A podle tohohle z toho se dá velmi jednoduše potom s tím dokumentem dále pracovat po té digitalizaci, ať už co se týče pojmenování souborů, ať už co se týče zabezpečení těch dokumentů, nebo co se týče odeslání příslušným lidem, aby vše probíhalo automaticky s minimalizací lidských chyb a samozřejmě bezpečně. Přesně tak. Ta verifikace je nesmírně důležitá, protože vlastně u takové faktury je pro nás důležité, aby jste vy měli tu garanci, že třeba číslo faktury, které se použije v označení toho dokumentu, protože ho jednoduše jenom někam uložíte, tak aby odpovídalo tomu údaji, který je vlastně v tom dokumentu, protože ty technologie OCR, které vlastně jsou použity, nejsou úplně 100%. Proto je tam ten lidský prvek pro tu verifikaci. A výhoda vlastně u toho Filling Assistu je, že vlastně kromě toho, že určitou část těch úkonů provede vlastně ten systém, tak je tam člověk, který to zkontroluje a ve chvíli, kdy vlastně ten jeden člověk není k dispozici, dejme tomu z nějakého důvodu, důvody můžou být různé v dnešní době, tak já si můžu nastavit delegování. To znamená, jestliže za 2 hodiny od naskenování toho dokumentu, do prostředí toho Uniflow Online, do toho pomocníka pro skenování, nikdo to nespracuje, tak vlastně automaticky od toho člověka, který to naskenoval, to přeskočí na někoho dalšího. Ten už nemusí být dejme tomu v kanceláři, fyzicky u toho zařízení, může být právě doma na home office, na cestách, kdekoliv. A v podstatě on se akorát jenom připojí do toho svého účtu na Uniflow Online, provede tam vlastně ty kroky, které je potřeba pro tu verifikaci, pro tu kontrolu a vlastně to potvrdí v tu chvíli vlastně ten dokument se vytvoří, pojmenuje a další věci, které my si tam v rámci šablony nastavíme a vlastně odešle se to dál do, dejme tomu, k dalšímu kroku na nějaké úložiště, tam, kam vlastně my potřebujeme. A výhoda je, že vlastně my dokážeme zkombinovat tu přítomnost pracovníků tak, abychom garantovali, že ano, od určitého okamžiku vlastně ten dokument, dejme tomu za 2 hodiny, bude zpracován a vlastně je nám jedno, protože dokážeme nastavit takovou tu zastupitelnost, když odpadne jeden článek, tak ho dokážeme nahradit. A já bych si ještě, Petře, v této souvislosti dovolil doplnit. Petr už vlastně zmiňoval, že tohle to umí náš systém, naše nástavba nad zařízeními, která se jmenuje Uniflow Online, že je cloudová. Nepotřebujete k tomu do začátku vůbec nic. Nepotřebujete server, nepotřebujete složitou instalaci. Ať už na straně toho zařízení Uniflow Online je součástí, velmi jednoduše se do něj zaregistrujete a můžete s ním začít fungovat. A i na straně vlastně těch koncových zařízení, na straně těch uživatelů není problém s tím pracovat, stačí v podstatě internetový prohlížeč, abyste mohli s Uniflow Online fungovat. Pokud v rámci Uniflow Online se cokoliv změní, dojde k nějaké aktualizaci, tak se vám okamžitě promítne na tom skenovacím, kopírovacím tiskovém zařízení a zároveň i na straně uživatele, případně správce. Takže velmi jednoduché na implementaci a velmi jednoduché na používání. Přesně tak a hlavně, co je důležitého, stále jsme, dejme tomu, na nějaké bezpečné platformě. I doma.
Když si to představíme úplně jednoduše, v určitém okamžiku může nastat situace, kdy vlastně velké multifunkce nemůžeme využít a potřebujeme vlastně vybavit kolegu, dejme tomu doma, v řadě zařízení, která vlastně jsou podporována Uniflow Online. Naprosto jednoduše v uvozovkách my mu pošleme krabici, on to zařízení připojí do domácí sítě, no a pak vlastně stačí jenom s podporou administrátora zaregistrovat to zařízení do toho prostředí vlastně Uniflow Online. V tu chvíli se připojí, tím, že vlastně se přihlašuje k tomu zařízení nějakým, já nevím, kartou nebo pinem nebo prostě nějakou jinou metodou, tak vlastně ten přístup do toho prostředí je zabezpečený. Víme, že tam vlastně přistupují jenom ti, kdo mají oprávnění a vlastně on takto pomocí toho pomocníka dokáže skenovat i v domácích podmínkách. Je to všechno jednoduché, dá se to zvládnout po telefonu, administrátor může spravovat vlastně přes internetové rozhraní, takže vlastně nemusí být ani u toho k dispozici a na druhou stranu skutečně on má tu garanci, že ti lidé, kteří se tam vlastně pohybují, tak jak on jim vytváří ty účty, jsou přesně těmi lidmi, které vlastně on tam skutečně chce mít. Takže z tohoto pohledu je to takový další prvek, že vlastně umíme to řešení umístit kamkoliv, ale máme tam spoustu prvků, které vlastně zabezpečují tu bezpečnost, protože z pohledu třeba GDPR ve chvíli, kdy vlastně my chceme tisknout nějaké dokumenty, které jsou tomu senzitivní, citlivé, tak v tom pracovním prostředí tam již vlastně máme ty postupy. Už jsme si na to zvykli, že vlastně určitá oddělení mají buď vydělenou tiskárnu, nebo vlastně se tiskne na PIN, nebo nějaký jiný způsob zabezpečení se používá. Ale ve chvíli, kdy vlastně my skenujeme třeba v tom domácím prostředí dokumenty a jakoby posíláme je do nějakého na první pohled veřejného prostoru, tak vlastně také potřebujeme zabezpečit. Ano, k tomu dokumentu se skutečně dostanou jenom tito pracovníci, tak jak vlastně jsou jejich pracovní role nastaveny. A tady tento postup i v tom domácím prostředí nám to dovolí. S tím ještě souvisí určité bezpečnostní certifikáty, například ISO 27001. Ano, Canon je certifikován a je to skutečně o tom, že v tomto okamžiku není to o tom, že by to zařízení za všech okolností toto splnilo. Ale to zařízení má předpoklady, je-li správně nastaveno, implementováno, jsou-li použity, tomu vyspělá nebo vyspělá řešení, tak vlastně dokážeme zabezpečit a zaručit, že ty informace, které mají být zabezpečeny, jsou zabezpečeny a nikdo neoprávněný se k ním nedostane. I když v dnešní době vždycky se mluví o takové té míře pracnosti, protože ne všechno z našeho pohledu v tomto okamžiku je 100% v průběhu doby. Sami se o tom přesvědčujeme, že některé věci časem tolik bezpečné přestanou být, ale pořád vlastně musí útočník vynaložit nějakou práci. A tady je potřeba si uvědomit, že vlastně tak, jak jsme nuceni ten pracovní prostor otevírat, kdy vlastně ta definice toho hybridního pracovního prostředí už není jenom kancelář, která je definována fyzicky nějakou stěnou, ale tam může být kdekoliv. Vy můžete pracovat v tomto okamžiku doma, v kanceláři, v nějakém coworkingovém centru. Na cestách, kdekoliv. Tak, jak vlastně ta současná situace vyžaduje. A je to o tom, že potřebujeme mít tu garanci, že v určitém okamžiku, když budu pracovat s dokumenty, které jsou citlivé, senzitivní, pro tisk, pro skenování, pro nějaké další sdílení, takže vlastně to dokážeme zajistit. A já bych si ještě jenom dovolil doplnit tam takovou třešničku na dortu u toho Uniflow Online. Představte si situaci, máte hosta ve firmě, který si potřebuje nějaký dokument vytisknout. Určitě v tuhle chvíli by bylo nesprávné mu třeba půjčit svůj notebook, být tam přihlášený, nedej bože, pod sebou, mít tam otevřený Outlook nebo jakékoliv jiné firemní prostředky a umožnit tomu člověku s tímto počítačem pracovat a posílat si z něho svoje tisky. Díky Uniflow Online lze využít funkcionality, která se jmenuje mobilní tisk a velmi jednoduchým způsobem, pokud ten host má mobil nebo tablet, nějaké mobilní zařízení, tak naskenováním QR kódu, který budeme mít nalepený na té naší tiskárně, na které se bude tisknout,
On je schopen si poslat tisk přímo z toho mobilního telefonu nebo tabletu, bez toho, aniž bychom mu museli dávat vlastně přístup do naší infrastruktury. Takže další bezpečnostní prvek a velmi jednoduchá funkcionalita, jak jednoduše tisknout. Přesně tak. Je to vlastně o tom, že koncepce z pravidla těch výkonných zařízení Image Runner Advanced je postavena tak, že těch funkcí, které v tom zařízení jsou implementovány, je velké množství a vlastně vy podle aktuální potřeby máte možnost velmi rychle a elegantně využívat to, co potřebujete. Takovým typickým příkladem je standardní integrace Wi-Fi v jakémkoliv zařízení, kdy vlastně z pohledu bezpečnosti my víme, že není to úplně to nejoptimálnější, je potřeba skutečně na to dávat pozor. Připojení, dejme tomu, v rámci nějakých sítí musí být Ethernetem, jsou tam na to další bezpečnostní protokoly, tak aby vlastně tam nedošlo k nějaké záměně nebo narušení vlastně toho datového toku, ale jsou určité situace, kdy vlastně to zařízení potřebujeme vytáhnout, ale tím, že vlastně tyto prvky, tyto funkce již v tom zařízení jsou, tak je velmi jednoduché na tu požadovanou dobu v podstatě se připojit přes Wi-Fi, dejme tomu duální nějaké síťové připojení, kdy vlastně vím, ano, nebude to vlastně ta plnohodnotná firemní zabezpečená síť, ale bude to třeba servisní síť, kdy já vlastně pro určitý okamžik budu provádět nějaké aktualizace firmwareu nebo nějaké další servisní úkony, které se toho zařízení týkají. A vlastně mám to odděleno a dokáží se vlastně připojit na tu správnou infrastrukturu, která mi vyhovuje. Takže vlastně dokáží ty citlivé informace oddělit od takových těch technických, kdy vlastně využiju ty zdroje, které v tom zařízení automaticky jsou a nepotřebuji dokupovat nějaké další speciální připojení, nějaké příslušenství nebo něco takového. Teď si mě, Petře, přivedl na myšlenku, pokud se bavíme o síti a zabezpečení sítí, jak je to u našich zařízení Canon s bezpečností, co se týče nějakého reportování událostí, protože spousta z vás je správců sítí nebo manažerů bezpečnosti a vaše síťová zařízení máte zapojená do systému, který sleduje události, které o sobě to zařízení říká. Jak jsme na tom v Canonu? Tady jsme na tom relativně dobře, byť já bych teda chtěl tyhle prvky na všech zařízeních, ale vlastně Image Runner Advanced a Image Runner již disponují. My tomu říkáme interně SIEM, to znamená, že vlastně zařízení generuje určité logy, které se týkají vlastně stavu nebo nějakých výjimek, určité bezpečnostní logy, které vlastně padají do tohoto SIEMu a vlastně v rámci jednoho toho robustního systému my můžeme vlastně přidat i ta tisková zařízení nebo skenovací zařízení nebo multifunkční zařízení, jak to nazveme, a vlastně můžeme to sledovat na jednom místě a v případě, že třeba dojde k nějakému narušení nebo zařízení přestane reagovat, přestane fungovat, tak vlastně to dokážeme velmi rychle identifikovat a s tím zařízením pracovat. Toto je moc důležitá věc, protože často si toto lidé neuvědomují. Kopírka, multifunkční tiskárna, cokoliv, co má připojení k síti, co má vlastně IP adresu, je počítač jako jakýkoliv jiný a pokud hacker se bude snažit dostat do sítě a budou i tato zařízení jednak nezabezpečená, anebo hlavně nebudeme vědět, co se na nich děje, tak je to ideální cesta, kudy se do vaší sítě dostat. Přesně tak. A já si myslím, že v tomto okamžiku asi bychom vás pozvali k nám, v případě, že vás některé z informací nebo některá z témat, o kterých jsme hovořili, zaujala a rádi bychom vám to ukázali, protože je mi jasné, že vašich dotazů je velké množství, můžou vás zajímat ještě nějaké další podrobnosti, na které tady v tomto okamžiku není prostor a myslím si, že to ukázání bude mnohem lepší, výhodnější a zajímavější.